Ve své niterné mysli máte přístup k informacím o veškerém stvoření ve soucnu a bytí nejvyššího. Princip niterné dostupnosti stvoření. Každá jednotlivá sentientní entita je svou vlastní dimenzí. Souc svou vlastní dimenzí je v přesné a dokonalé souvztažnosti s dimenzí globální. Zákony a principy souvztažností, jak se formulují v principu číslo 6, vysníže, jsou tudíž plně platné a použitelné u každé sentientní entity a jejího vztahu ke všemu ostatnímu v celém stvoření. Prostřednictvím svého vlastního singulárního centra. Niterné mysli je sentientní entita spojena s každou jinou sentientní entitou ve své vlastní dimenzi způsobem spojitým a cyklickým. A se svým protějškem a prostřednictvím těchto samých protějšků se všemi ostatními ve dvou ostatních dimenzích všemi směry až k nejzašímu centru. Nejzaší niterné mysli veškerého stvoření a, v nejzasším smyslu, s nejvyšším. Protože niterná mysl každé sentientní entity je vybudována z elementů absolutního zdroje. Nejvyššího je nejvyšší vždy přítomen v každé jednotlivé niterné mysli, čili v každé sentientní entitě jako ve svém vlastním soucnu. Principem zde je to, že každý a jakýkoliv element je součástí celku. Celek je ve své povšechnosti přítomen v každém a jakémkoliv svém prvku. Nejvyšší je tudíž ve své plnosti přítomen v každém a jakémkoliv prvku. Ať je takový element obsažen v jakémkoliv konglomerátu. Takže každá sentientní entita má stálý a neustálý přímý přístup k nejvyššímu v sobě. Fakticky by sentientní entita bez takového přímého přístupu nemohla být a existovat bez ohledu na to, zdali sentientní entita využívá tento přímý kontakt pro komunikaci či z jiných důvodů. Je to proto, že jakékoliv plynutí života je možné jen z absolutního zdroje života. Nejvyššího. Kdož je životem o sobě a ze sebe. Nikdo proto nemůže produkovat život sám sebou či v sobě, ale jen z nejvyššího a prostřednictvím něho, ní. Odtud logická nutnost věčné přítomnosti nejvyššího v niterné mysli každého. Kvůli tomuto uspořádání a struktuře má každá sentientní entita bez ohledu na čas a prostor ve své niterné mysli. Z přítomnosti nejvyššího v ní informace o veškerém stvoření. Takže každá sentientní entita potenciálně zná, co se odehrává na každém místě, v každé časové a prostorové linii, kondici, stavu, lokalitě veškerého stvoření a tak dále. Je řečeno, že každá sentientní entita to ví potenciálně. Tento výrok znamená, že taková znalost není sentientní entitě k dispozici aktuálně, protože žádná sentientní entita není absolutní. Jedině absolutní sentientní entita má aktuální plnou znalost všeho a všech. Relativní kondice každé sentientní entity vzhledem k nejvyššímu uvádí sentientní entitu do pozice, ve které má k dispozici každou znalost, jež je pro každou jednotlivou sentientní entitu v každém jednotlivém okamžiku jejího soucna a bytí třeba a nutná. Když potřeba takového poznání vyvstane, sentientní entita se obrátí přímo k nejvyššímu v jeho niterné mysli a přijme tuto nutnou potřebnou znalost a informaci. Děje se zde to, že v přítomnosti nejvyššího v niterné mysli každé sentientní entity jsou vždy přítomny a k dispozici ve svém celku veškeré poznatky a informace do posledního detailu. Tyto jsou ale uvolněny do uvědomění každé sentientní entity jen tehdy, když je třeba, pouze tam, kde je třeba, a jen v rozsahu, v jakém je třeba. Jestliže by se veškeré absolutní poznatky a informace ve svém celku uvolnily v jednom časovém okamžiku, sentientní entita by byla kvůli své relativní povaze okamžitě zničena. Dát absolutní poznání někomu relativnímu znamená toho někoho zabít. Proto jsou veškeré poznatky a informace, které jsou k dispozici v jedincově niterné mysli, uvolňovány postupně, v progresivních krocích v souladu s jím zvoleným osudem a rychlostí duchovní progrese.
V niterné mysli každého existuje neustálá, stálá a věčná přítomnost nejvyššího. Prostřednictvím této přítomnosti, jí a s ní je každý spojen, ve vztahu a komunikuje s kýmkoliv jiným ve veškerém stvoření. Jedinec si z pozice své vnější mysli může či nemusí být tohoto faktu vědom. Toto tvrzení je povětšinou platné pro obyvatele zón vymístění, kteří vyvinuli nevědomé procesy a většina jejich životů probíhá kvůli aktivaci negativního stavu v nevědomí a neznalosti. K principu číslo 6. Princip interdimenzionality. Interdimenzionální propojení a vztažení je určeno principy a zákony jsou vztažností. Tyto zákony a principy stanoví, že každé nastávání vzniká a je započato v nejniternější, duchovní dimenzi. A má okamžitý synchronní a simultánní dopad, důsledek a následek v probíhání intermediální, duševní dimenze. A ve stávání se vnější, fyzické čili přírodní dimenze. Zároveň taková nastávání cyklicky postupují v každé dimenzi způsobem spojitým a následným, dokud nejsou přijata a nepůsobí ve všech úrovních, stupních, krocích a aspektech v rámci každé dimenze. Prostřednictvím singulárních center dimenzionálních oblastí a těmito centry existuje neustálá zpětná vazba toho, jak taková nastávání probíhají a stávají se a jak jsou přijímána, jak se na ně působí, jak se prožívají a dále se rozvíjejí. A to zpětná vazba ze všech existujících center singularit, ať jakkoliv lokální či globální, je synchronním a simultánním nastáváním a zároveň je cyklická a kontinuální v rámci každé dimenzionální globality a mezi všemi jejími singulárními lokalitami. Existuje tedy spojitý tok a diskrétní nastávání informací o tom, jak se věci mají v každém daném stavu a procesu synchronosti a v každém daném okamžiku spojitosti do nejmenších podrobností všech zkušeností, reakcí a chování ze všech globalit, lokalit a singularit. Taková informace je okamžitě přijímána, vnímána a inkorporována nejzazším centrem veškerého stvoření, které je přímo spojeno s absolutním centrem absolutního zdroje všech a všeho, nejvyšším. Nejzazší centrum stvoření, má je takové přímé a bezprostřední spojení a vztah s nejvyšším, poskytuje v nečasu a v neprostoru nejvyššímu okamžitě všechny informace, zkušenosti a stavy dění, které nastávají, probíhají a stávají se ve všech časech, prostorech, synchronostech, simultanietách, jakož i ve všech globalitách, lokalitách a singularitách až po jednotlivou subčástici. Takže nejvyšší celkem za to synchronně pozná každý jednotlivý detail toho, co se u každého a v každé věci ve veškerém stvoření přihodí, bez ohledu na to, jak globální, nebo singulární či individuální on či ta věc je, postupně až k nejnižší subčástici a jejímu obsahu. Prostřednictvím takového procesu nejvyšší ovládá a řídí veškeré stvoření, jakož i každou jednotlivou entitu kdekoliv a kdykoliv ve soucnu a bytí. Tento proces ovládání a řízení veškerého stvoření nejvyšším lze pojímat jako absolutní božskou prozřetelnost nejvyššího. A jelikož božská prozřetelnost působí z rozpoložení nečasového a neprostorového, předvídá všechno dění a veškeré události kdekoliv a kdykoliv a v souladu s tím zařizuje nutná aranžmá a podmínky pro jejich uskutečnění a aktualizaci v časovo, prostorovém kontinuu a ve všech nečasových a neprostorových stavech a procesech. Více kdo má zájem v knize. Čtvero pojetí duchovní struktury stvoření. Kapitola 3. Principy duchovní metafyziky.